Dobrý den, zdraví Martin Švejda. Chtěl bych vám jenom poradit s úkolem z předmětu MTV, který se zabývá audio kvalitou a různými formáty pro uložení digitálního audia. Takže máte tady na začátku odkaz na stránku, ze které se dá stáhnout audio ve vysoké kvalitě. Nejvyšší kvalita je tady tuším 352 kHz vzorkovací frekvence a 24-bitová hloubka. Nicméně pro ten náš pokus si myslím, že bude stačit tahle ta kvalita CD audio, tedy 44 kHz vzorkovací frekvence a 16 bitů bitová hloubka. Takže stáhnete jeden z těch souborů z tohoto sloupce, vyberete si libovolnou hudební stopu a potom ho otevřete v programu Audacity. Program Audacity stáhnete zdarma na internetu, takže určitě si s tím poradíte. Momentálně teď v tuto chvíli je stránka toho projektu nedostupná, nicméně určitě se to brzo spraví, anebo stáhnete ten instalační soubor někde jinde. Takže v Audacity si dáte otevřít ten soubor, který jste si stáhli. Já tady nějaký mám připravený. Tak a vaším prvním úkolem je, abyste tu stopu ukončili v čase 1 minuta. Tak to uděláte velmi snadno. Najdete si čas 1 minuta. Zbytek vyberete a odstraníte klávesou delete. Ještě tam potom je další věc, že byste měli udělat postupné stlumování neboli fade out. Takže to uděláme taky velmi snadno. Vyberu si tady nějakou dobu na konci toho zvuku, alespoň třeba 2 vteřiny. A dám tady efekty a fade out do ztracena. Tak vidíte, že se mi ten zvuk tady teď postupně stlumil, aby tam nebyl nějaký lupanec. A teď budeme nastavovat různě parametry kvality a budeme to exportovat do jedné složky. Takže první úkol je tady vyexportovat ve formátu WAV s frekvencí 44 kHz. Takže jdeme na to. Tady si nastavíte kmitočet toho projektu, do kterého chcete exportovat, takže tady už vidíte, že je to přednastaveno 44 100 Hz, takže dám soubor, uložit v jiném formátu, uložit jako WAV a tady teď dáme teda, nějak si ten soubor nazveme, aby jsme si v tom vyznali, já jsem tady dal podle názvu té skladby, pak jsem tady dal tu vzorkovací frekvenci, tedy v tomto případě 44 100, tak stačí jenom 44 kHz napsat a uložím to jako WAV. Jo, takže to vy tady uložíte, potom další věc, kterou tady máte za úkol, je uložit to ze vzorkovací frekvencí 8 kHz v tom samém formátu, takže tady přenastavím vzorkovací frekvenci na 8 kHz, dám zase exportovat a zase si to nějak pojmenuju. Jo? Takže to jsou tyhle první dva úkoly a potom dále to máme uložit ve formátu bezstrátově komprimovaném, ve formátu FLAC, takže dáme si tady, zase nezapomeňte vrátit potom tu vzorkovací frekvenci na těch 44 100, dáme tady soubor, uložit jen v jiném formátu a tady si dáme tentokrát FLAC a teď jenom zase si to nějak nazveme, aby jsme se v tom vyznali a potom další věc je ještě uložit to ve formátu MP3, takže tady máme toto přednastavení toho kodéru. Prosím vás, bude možná potřeba do toho Audacity doinstalovat nějaký modul, ale bude vás Audacity instruovat, co máte kde stáhnout, takže to by neměl být problém. Takže dáte tady jenom zase soubor, uložit jako MP3. A tady si dáte přednastavení a dáte si tady nejprve tuhletu v kvalitu mimořádná, to je nějaký preset toho kodéru do MP3 a vyexportujete. Dále potom v dalším kroku to máte přednastavit jako střední, takže tady dáme přednastavení střední a jako poslední krok tady máte nastavit proměnlivý, to je tady, a dát tam
tohle tu poslední volbu 45 až 85 kilobit za sekundu a uložit. Potom si zobrazíte tu složku ve vašem prohlížeči souborů a budete porovnávat vždycky, jaká je velikost toho souboru, napíšete to tady do tabulky a vyhodnotíte subjektivně, to znamená pocitově, jak vám ta kvalita toho souboru přišla. Takže pustíte si tenhle ten soubor, který jste tady uložili s touhletou vzorkovací frekvencí a napíšete, jestli vám to přišlo. Pokud vám to přijde k nerozeznání, tak tam napíšete 100%, pokud vám to přišlo neposlouchatelné, tak tam napíšete 0%. A pokud vám to přišlo něco mezi, tak to nějak od voka nastřelíte, takže tam dáte třeba 40%, 30% podle toho, jak vám to bude připadat. A to samý uděláte u všech ostatních, takže tady formát flag by teoreticky měl mít kvalitu nezměněnou a akorát by měl mít menší velikost souboru. Dále tady ta MP3, to už jak vám to bude připadat, takže vždycky je to čím menší datový tok, tak tím se snižuje ta kvalita, nicméně pro někoho je to úplně nerozeznatelné a pro někoho je to úplně neposlouchatelné, takže taky bude záležet na tom, jaký používáte. Jestli to budete mít na sluchátka, jaká ta sluchátka budou, nebo jestli to budete mít na reprobedny. Takže podle toho prostě vyhodnotíte kvalitu a napíšete, jaká je velikost souboru. To je vše. Takže v případě dotazů mě neváhejte kontaktovat. Loučím se, Martin Švejda.